Čau lidi, jsem po druhý noční a můžu vám říct, že dneska se řešilo to, že si může napsat do životopisu, kdo chce, co chce. A sakra, sorry. Že si může prostě kdo chce, co chce. Že si může prostě kdo chce, co chce napsat do životopisu. Hlavně nechcem vidět. A můžu vám říct lidi teda, že no to prkínka ještě jednou rádně. Můžu vám teda říct lidi, že je to pravda, jako je pravdou, že když přijdete někam prostě žádat o místo, tak si můžete napsat do životopisu, co chcete, že jo. A zaměstnavatel si může akorát tak myslet, že lžete. A jediný důkaz, vlastně, který je, tak je vlastně zápočtový list, že jo? A pak si taky může zavolat do těch firm, ve kterých jste pracovali, že jo? A teď si vemte, že jste třeba člověk, který prostě dal výpověď zaměstnavateli. A teď si vemte, že vám chce ten zaměstnavatel uškodit. Takže kdykoliv mu kdokoliv zavolá, tak on řekne, ne, to je špatný člověk, to je zloděj, to prostě ten všechno zničil, ten všechno ničil, jo, ten se všem hádal, já nevím co, konfliktní typ a kde si, co si, jo. Tak si vemte, že se může takhle zaměstnavatel zachovat, jo. Teď si vemte, že se bývalý zaměstnavatel se takhle může zachovat. A jakýkoliv telefonát mezi firmama, co se týče vlastně zjišťování toho, jestli ty zaměstnanci někde pracovali, tak všechny tyhle telefonáty by měly být zaznamenaný, nahraný a ten zaměstnanec by měl být seznámený s tím, co o něm řekl bývalý zaměstnavatel, protože by taky mohl jako říct, že je to pomluva a zvesela ho dát k soudu a prostě přizvat svědky svoje kolegy jako spolupracovníky bývalý, aby se k tomu vyjádřili. A teď si vemte, to je jako k tomuhle principu. A takže telefonování do firem by vlastně mělo být zakázaný. Že by se jako z personálního zavolali na personální, jako jak to tam bylo, co bylo, kde bylo. Si říkám, tak tohle by mělo být zakázaný a mělo by to být vlastně součástí GDPR asi nejspíš. A vemte si, že zaměstnavatel vlastně by měl jako vám dát nějaký důkaz, že jste tam pracovali, že jo, ale na určitý pozici, protože vy můžete ve firmě být uklizečka, nebo taky tam můžete být top manažer, ale v zápočtovém listě zápočtový list jako není v opozici, že jo. Takže moment. Takže pak, když se nad tím pak takhle zamyslíte, tak já už jsem tam měl tu jednu přednášku o tom, že by měla být ta státní databáze s těma vysvědčeníma, že jo, a s vyhláškama 50 a s různýma školeníma, do který prostě dáte zaměstnavateli přístup, nebo budoucímu zaměstnavateli přístup, a on se tam podívá, prostě uvidí tam odškrtnutý různý zkoušky a vzdělání, že jo, všechno. Takže pak má jakoby měl důkaz, že prostě by měl elektronický důkaz, že jste chodili na nějakou školu a že jste mu prostě nelhali jako v tom smyslu, jako že máte nějaký vzdělání. Protože mě třeba ukradli maturitní vysvědčení, jo, takže předpokládám, že ho někdo jako ukradl se záměrem jako ho někde použít k něčemu. Jo. Takže moje sinusovka, kterou mám udělanou ze známek, prostě mám 4, 3, 2, 3, 4, jo, jsou moje známky na vysvědčení, tak si říkám, že ta moje sinusovka takhle je taková nazáměrná, protože
to nešlo do rezonance, protože to nemohlo jít do rezonance, protože my žijeme na renesanční společnosti. A proto mám vlastně ten svůj YouTube, ve kterém vysvětluju, že naše společnost je obrovsky nazohavená na to, abych mohl být premiantem v elektronice. Takže vlastně, co chci říct lidi? Jednoduchou věc. Když jdete někam do práce, na nějakou pozici, tak ten zaměstnavatel tu pozici má zapsat do státní databáze. A když jdete někam žádat prostě o místo, tak máte jenom dát odškrtnout, povolit budoucímu zaměstnavateli nahlédnutí do životopisu. A o vaší pozici má být zapsaný prostě, co jste vykonávali na té funkci v té a té firmě. Takže si říkám, další úkol pro piráty, další nedokonalost, co tu máme a komu za to vynadáme. Jo? Asi Babišovi, možná starostům, možná TOP 09, možná ODS, možná KSČM a možná Zeleným a možná ještě Občanskému fóru. Za to, že tady neelektronizovala stát, za to prostě, že nás tu začala srát. Takže když to vezmete takhle, tak vlastně my jsme se tam dneska bavili o tom, že vlastně já jsem si tam vlastně mohl přinést jako nějaký životopis prostě vymyšlený, rozmyšlený a mě to urazilo lidi. Já prostě takový člověk nejsem, já bych si životopis nevymyslel, prostě neudělal bych to nikdy, prostě nejsem takový typ člověka, nejsem nepro člověka, já se nevyskoumávám jako lhář, jako žhář, takže prostě bych zavedl takovýhle registr, státní registr, který by byl prostě garantovaný. Ta firma by to tam zapsala, napsala. Samozřejmě by tam bylo i napsaný, jestli ta firma zkrachovala. Třeba. Nebo jestli ta firma by zaplatila zdravotní a sociální k tomu a tomu platu. Takováhle prostě jednoduchá databáze pro všechny občany České republiky. Možná, že v některých státech už to běží a možná, že u nás to jenom kvůli těm podvodníkům a zlodíčkům nepoběží. Možná, že podplatili i piráty, aby nevznikl takovýhle ověřovací systém, který by ověřil vlastně to, že některý lidi jsou na funkcích vlastně, dalo by se říct, neoprávněně. A nebo v podvodem, že jo. Což je nejspíš ze strany zaměstnavatele na žalobu. Takže si říkám lidi, že jako nechápu, proč jsme nenakročili do toho světa té elektroniky, kterou tady už máme jako strašně moc let. Jsme tu 20 let s internetem, jo, už prostě internet už běží 20 let a my jsme tady prostě lidi, který nebo internet běží přes 20 let a my jsme tady lidi, kteří s ním ještě neumějí ani pracovat. Takže naše generace vyrostla bez internetu, seznámila se s ním až někde okolo 15 let, jo, dejme tomu. A teď si vemte, že ta naše generace má děti, jo, který jako jsou seznámený s internetem už jako od malinka. Už prostě pro ně to je přirozený, prostě, jo. Už od jejich útlýho věku prostě je internet běžná věc. Takže asi až tahle ta generace vyrobí na ty zloděje a svině klec. Takže si říkám lidi, že je škoda, že naše generace tohle nevybojovala, že prostě, že piráti nemají v návrzích tyhle ty upgrade státu, že prostě ještě furt jako nejsou prostě vychovaný v tom, že by se mělo všechno ověřovat, prověřovat a že by tyhle ty zlodějci a podvodníci měli být vyšachovaný z ekonomiky jako něco nežádoucího, jako něco, co prostě nikdo nechce, protože to pak nejde lehce. Takže to máte k tomuhle lidi. Nevím, co bych vám k tomu ještě řekl. Zase jsem se asi nedořekl. Takže příště.